Hlavně si představíme novou aktualizaci pro pokladnu eBase 2.1. Pomocí klávesy tak se vám obrazovka dá přes celý screen. Zvuky v pokladně. A nový. Když se podíváme do reportu, je to všechno rozděleno do sekcí. Účtenky taky prošly velkou designovou změnou. Když se podíváme na ten vytištěný bon, tak vidíme teďka krásně, že si zákazník chtěl vytvořit objednávku na čas, klikl si na neděli a najednou tam nebyly vidět žádné časy. Nyní to už funguje. Měli napojit partnery, jako je Wolt, Bolt, Foodora. Je to prostě hlavně o tom, že nemusíte nic přepisovat a že máte vše na jednom místě v jedné eBase. Ukážeme si, jak to vypadá v praxi. Wolt, dám objednávku objednat. Teďka si klikneme na objednávku u nás, dáme si přijmout, ona si přesune veškeré data k sobě a vyjede nám i účtenka pro Wolt.